Čau lidi, já jsem Lexus a vítám vás u dalšího videa. A dneska tady máme mega opening. Ano, 70 boxů a 2 big boxy. Tím je to, že je hodně, pomíšel jsem na 100, ale tohle to otevřím a jdeme na to. A tam něco dneska padne a yes! Osm. Jo. A doufejte, že nám něco... Yes! Něco padne a... Ne, že nám něco možná padne, ale musí nám něco padnout. Já budu smutný. Jo. Big boxy si dáme až na potom. Ale těch gemů jsou samé. Napište mi do komentářů, kolik můžu stát nejvíc gemů. Jednou jsem dostal 12. A prosím na... Yes! Yes lidi, je tady Daryl, moje poslední superdárka. Yes. Yep, máme Daryla. A sem nám něco ještě padne. Ale podle mě nic nepadne. O, další. Na mě už nic nepadne, ale yes. Jak jsem chtěl, tak Daryla. A je dobrý docela, ale nejvíc Mortise. Je. Jo, Mortise nejvíc. Když tak, tak mi napište ještě do komentářů, proč se to tak někdy načítá. A já mu nebude baromba. To hodí docela i tikety. Start ty double tikety, tokeny. Pardon. A možná, že něco padne. Lidi, oh, cože, já jsem jaký laker teď.
Leon, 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 Leon. Tak teď jsem jináčí laker. Leon. Yes, lidi, tak teď, jak se, já jsem doufal, že mi něco padne a mě spadne Leon. Legenda. Já, protože dneska dvě postavy jako, dejte na tohle video aspoň 5 lajků za Leona, hej. Prosím, dejte to 5 lajků, že Leon si to zaslouží. Yes. A teď ty dva postavci jenom. Tam je nějaká nová, ne? Ale ne. Jo, dobrý, tak je ty. Yes. Mega moc upgradeů, ale ten Leon a Daryl jako... já jsem jaký laker. To nena. Jo, a jinak přidají novou postavu. A to je Bravo Tank. Já nevím, jak se jmenuje, jo. Ale prostě vidět, jestli se chcete, tak se podívejte, tak mi napište. To, počkej, já mám 2126 gemů. Aha. Učí se upgrade Daryla na dvojku. A... Dáme si jednu hru aspoň. Dáme si dvě hry krásný. Jednu s Leonem a jednu s Darylem. Já jsem teď jiná laker. Konečně nějaká nová postava. Yes. Napište mi do komentářů, kdo ještě chtěl Leona. Mě to docela zajímalo, ale nemusíte, jo? Nemusím vás. Mě to zajímalo i ostatní lidi. Jo. Už mě přestat začít klikat. Konečně. On ne. Už umřít. Barry. Yes. A Karl. Zdram. Okay. Jsem pryč, hej, ale já jsem teď jináčí laker teda. Stěle on, ještě taká málo pohárku. Co to jako je? Můj kamoš má taky Leona, takže jsme bratři. Bratři Leonovi. Jak o mě ví? Jak? Jak o mě ví, hej? Co to je? Co to je, jaké je tohle? Co to je? Umřu. Umřu. A mě ten hlavu se zničit. Jako vyutat. Když... Nehlavu. Blitka, blitka. Ne, škoda, škoda, ale druhý. Leon. Leon. Eon. Yes. Jsem rád hrozně za toho, ale... To kde byla hru? Já si koupím toto. Poč ne. Jenom je 25, tak toho dělá. Boxík. Jej! Přesně. A teď jenom zůru zadarila. Yes! Nechápu, jak jsem... Ale prostě laker, easy, hej. Největší laker na světě.
Vy jste chtěli, tak já klidně udělám, co jsem dostal včera. Jsem měl svátek, jo? Když jsem Honza, tak jsem měl svátek. Haha. Nevadí, že mě znáte, jak se děje. Vidíte. O. Blbej nápad. Sakra. Nevadí, ale. Já mám z toho se vidět, co se mi stalo. Yes. Nekde to, já jsem moc se hrůzněla do toho Leona. Leonardo da Vinci. OK, to ne. Jsem... Zahal si z kamoša, aby viděl, co mám. To přijme, no tak. Prosím. Jo, a připojte se prosím do našeho klubu Kaufland. Jo, nás tady 9. To normálně od 0, jsme lidi. Prosím. No, já jsem trošku větší rak plaker, jsem Majina Ataru, ale to nevadí. Já se prosím připojit. Asi ne. Jo. Já to jsem dal. Not. Opa, to jsem jim jistý. Musíme být s tím, jo. A ne. O ne. O ne. O ne, o ne, o ne. Mňa dal na dvě rány. Už se slyšeli zvučení. O, to mě dojde jako. Hej, on do mě byl. On do mě věděl, jak to. Jeden hit došel. Jeden hit, prosím. Jeden... Již, asi jde znevidět. Dálně. Jsem neviditelný, chycha. Yes, win. Co to bylo to, ale... What? Jasně, to tam tak. Aha, nevadí. Spíš jsme si zahráli takhle. Tohle bude pro tohle video všechno. A čau.